přijmout moc, bohatství, moudrost i sílu, poctu, slávu i dobrořečení. Amen. Poslouchejme se do hlavního příběhu svědectví dnešní neděle. Budu číst Janova evangelia z 12. kapitoly od 12. verše. Druhého dne se dozvědělo mnoho poutníků, kteří přišli na svátky, že Ježíš přichází do Jeruzaléma. Vzali palmové ratolesti, šli ho uvítat a volali: Hosana, požehnaný, jenž přichází ve jménu Hospodinově, král izraelský. Ježíš nalezl oslátko a vsedl na ně, jak je psáno: Neboj se, dcero Sionská, hele, král tvůj přichází, sedě na oslátku. Jeho učedníci tomu v té chvíli neporozuměli, ale když byl Ježíš oslaven, tu se rozpomenuli, že to o něm bylo psáno a že se tak stalo. Zástup, který s ním byl, když vyvolal Lazara z hrobu a vzkřísil ho z mrtvých, vydával o tom svědectví. Proto ho také přišlo uvítat tak množství lidu, neboť uslyšeli, že učinil toto znamení. Farizeové si řekli: Vidíte, že nic nezmůžete. Celý svět se dal za ním. Pane, toužíme se také dát za tebou. Prosíme o tvé slovo, aby nás v tomto rozhodnutí utvrdilo. Amen. Děkuji, posaďme se. Milí shromáždění, co se vám vybaví, když se řekne slovo spouštěč? Klukům možná nějaký spouštěč motoru, v autě, motorce, možná spoušť na pušce, vzduchovce. Děvčatům možná něco z oboru medicíny, zdraví, spouštěče nemocí, spouštěče migrény, bolení hlavy, kterým více děvčata trpí. A možná někomu něco z dějepisu, spouštěče historických událostí. Spouštěč je ta první kostka domina, která spadne a uvede do pohybu celý řetězec dalších kostek, dalších událostí. A kdybych se vás zeptal z té historie, věděli byste, které takové dva spouštěče byly v minulosti nejčastější příčinou nějakých velkých změn, nějakých revolucí? Většinou to byl hlad, bída a také smrt nějakého člověka. Neúroda stála za zrodem povstání v Paříži, velké francouzské revoluce v roce 1789, která měla vliv na život v pozdější Evropě. Ale neúroda, takové mokré roky, kdy zrní nevyrostlo, taky stála za mnohem bližším rokem nám, rokem 1848, kdy proběhlo povstání i ve Vídni a v dalších městech Evropy, to národní uvědomění, a vyšla také ústava a člověk i tady v naší zemi se najednou z poddaného stál občanem, získal svá práva a tehdy naši předkové získali poprvé do svého soukromého vlastnictví také ty své grunty, na kterých mnozí z vás dodnes hospodaříte. A díky těmto událostem se nám dostalo i více náboženské svobody a mimo jiné mohli jsme si u kostela postavit i tu krásnou věž a pověsit na ní ty zvony. Věděli jste, že na začátku těchto velkých změn byly ale neúrodné hladové roky? Takovým druhým spouštěčem převratných změn bývá smrt nějakého člověka. Vzpomeňme mistra Jana Husa,
Právě jeho smrt vyvolala první obrovskou vlnu reformace v podobě husitského hnutí. A nebo jeden příklad z nedávné historie, smrt mladého prodavače zeleniny koncem roku 2010 v Tunisku spustila před 10 lety revoluci arabského jara 2011, která vlastně dodnes není u konce a stále pokračuje v podobě té nestability v zemích na Blízkém východě. Už za 5 dnů si připomeneme klíčovou smrt celých dějin, ukřižování Pána Ježíše Krista. A právě tato událost spolu s jeho vzkříšením o 3 dny později se stala tím nejdůležitějším spouštěčem historie, který se nás ještě i po 2000 letech dotýká, ovlivňuje a vede naše životy. Kristův kříž a Kristův prázdný hrob, nic jiného, alespoň tady v Evropě, nás neovlivnilo více. A dneska na začátku Velkého týdne, ve kterém si budeme připomínat tyto klíčové události dějin, si ale můžeme všimnout ještě jiného, takového malého spouštěče, velice nenápadného, který stál tam na začátku těch přelomových událostí. Všimli jste si, co spustilo ty velikonoční události? Jaká událost způsobila, že právě ty Velikonoce roku 33 v Jeruzalémě se měly stát tím zlomem dějin? Zástup, který s ním byl, když vyvolal Lazara z hrobu a vzkřísil ho z mrtvých, vydával o něm svědectví a proto ho také přišlo uvítat tak velké množství lidu, neboť slyšeli, že učinil toto znamení. To znamení Lazarovy smrti a vzkříšení stálo na začátku těch převratných Velikonoc. Život jednoho obyčejného muže z malé vesničky Betánie u Jeruzaléma, který měl rád Ježíše a kterého měl i Ježíš rád. A jemuž přišel pomoci. Tak život, smrt a vzkříšení tohoto člověka se staly takovým spouštěčem těch velkých událostí, které následovaly. A četli jsme, že svědci Lazarova vzkříšení masově doprovázeli Ježíše do Jeruzaléma. Masově mu provolávali slávu. Takže bylo zřejmé, že se Ježíšova věc, jeho učení, jeho činy už neututlá a že musí dojít k nějakému rozuzlení všeho. Myslím, že tento velikonoční model malého spouštěče, malého impulzu v osobě Lazara, který dal vniknout tomu spouštěči velikému Ježíši, to dnes funguje a je nejčastější formou, jak evangelium oslovuje člověka. Většina z nás a možná nikdo z nás se k Pánu Ježíši a k významu jeho oběti nedostal přímo, ale zprostředkovaně. Setkali jsme se v životě s nějakým Lazarem, s člověkem jeho život a možná i smrt a víra ve vzkříšení odkazovali na Krista. A to, co Ježíš dělal v životě tohoto člověka, Ježíši přivedlo i nás. Mohli to být naši rodiče nebo prarodiče, ale mohli to být i věřící spolužáci ze třídy. Mohli to být přátelé. Mohli to být naši učitelé nedělní besídky. Mohl to být náš pastor. A mohlo to být spousta dalších lidí nebo událostí, s nimiž jsme přišli do kontaktu. Tolik různých spouštěčů nám Pán Bůh postavil do života a stále staví. Ty spouštěče, které budí víru, vyvolávají zájem o ní a nakonec vedou ke Kristu, k jeho smrti a vzkříšení, k té přelomové události, už nejen obecných dějin, ale už i nás osobně, těch osobních dějin našeho života. Tady se opět ukazuje, jak důležitý je každý z nás,
jak významný je život každého z nás. Život, který nám samým se často zdá bezvýznamný a nedůležitý. Často se podceňujeme. Říkáme si, že pro Boha děláme tak málo. Žijeme nějaký ten obyčejný život někde v ústraní. Prostě jen poctivě věříme, modlíme se, pracujeme, učíme se. Ale to není vůbec málo. Právě takové Marty, Marie a Lazary si Pán Bůh nejčastěji používá k tomu, aby něco spustil v životě lidí kolem nich. Lidí, kterým něco v životě možná schází a kteří hledají něco více. A tak buď tou věrnou Marií, Martou, Lazarem, měj Ježíše rád, ať je u tebe jako doma, jako u těch sourozenců z Betánie. A tvůj život nebude zbytečný. Pán Bůh si tě bude používat jako svůj nástroj, jako spouštěč, který bude odkazovat k Velikonocům, k životu, smrti a vzkříšení Ježíše. Na tento příběh se ale můžeme podívat i z druhé strany. Možná, že mnohých z nás ještě Velikonoce nic nespustili. Jste zatím jen pozorovatele událostí. Možná si občas pustíte nějaké to kázání na internetu a stále se ještě rozhodujete, zda tomu vážně věřit. Zda s těmi věcmi kolem Bible a Ježíše a církve nějak opravdu propojit svůj život. A to je v pořádku. Tak se rodí víra z toho pozorování, z hledání, z otázek a odpovědí. A nakonec z rozhodnutí pro anebo proti. A v přesně takové pozici vidíme v dnešním příběhu Ježíšovi učedníky. Jeho učedníci tomu v té chvíli neporozuměli. Ale když byl Ježíš oslaven, tu se rozpomenuli, že to o něm bylo psáno a že se tak stalo. Kolem se děje velké halo, velká demonstrace pro Ježíše, ty palmové větve, to procesí, Ježíš vyjíždí do města, ale učedníci tomu nerozumí. A tak vyčkávají. A možná, že to váhavé vyčkávání je někdy lepší, než nějaké náhlé, zkratkovité rozhodnutí. Bez hloubky. Dočasné, povrchní rozhodnutí. A právě taková byla reakce lidu, toho davu kolem Ježíše. Ta reakce, kterou vyvolal ten spouštěč Lazarova vzkříšení. Hosana synu Davidovu, ať žije král. Říká se tomu hurá křesťanství. Taková ta povrchní víra, která se nese na vlně popularity, která ožívá v dobách, kdy je církev v kurzu, kde se jí daří. Možná, když jsme mladí a krásní. A tento typ víry má jednu zásadní vadu. Často neumí unést Kristův kříž. V době útlaku a komplikací a problémů odkládá mávátka palmových větviček a hledá si jiná úspěšnější hnutí a iniciativy. A tak je dobře, že učedníci počkali s tím rozhodnutím, že se nedali na takovou lacinou víru mávátek. A bylo dobře, že se nepřidali ani na opačnou stranu. Tam na druhé straně ulice viděli zamračené tváře vedoucích národa, kteří se báli tohoto hnutí. Báli se, aby tyto události nebyly příčinou nepokojů. Aby tu masovou demonstraci nevzali Římané jako provokaci. Aby nakonec nezničili jejich národ, svatá místa, náboženskou svobodu. Klid a pokoj především. To bylo heslo židovských farizeů a zákonníků. Naučili se žít pod Římem. Naučili se jakž tak vycházet z Piláty, Herody. Byli to diplomaté víry, kteří ji chránili za každou cenu. A to bychom určitě měli ocenit.
A co bychom možná ocenit neměli, to byla skutečnost, že to mnohdy dělali za tu každou cenu. Byli ochotní pro zachování svých malých svobod udělat často i velké ústupky, zaprodat se mocí Říma. A ani to není víra pro učedníky. Křesťanství, ve kterém bychom stále museli lavírovat na obě strany. Na chvíli s Kristem, na chvíli se světem. Na chvíli v kostele a na chvíli servilně podlézat v moci postaveným. Učedníci se ocitli uprostřed velikonočních událostí a jsou váhaví. Ještě vyčkávají, ještě tomu všemu úplně nerozumí. Ale přijde ta chvíle, kdy se jim otevřou oči a oni se zorientují. A to bude ta chvíle, kdy se setkají se vzkříšeným Pánem, kdy se dotknou jeho probodených rukou, kdy se odváží vrátit k Ježíšovu kříži a kdy dostanou v moci Ducha Svatého sílu nést jeho kříž potupu a také být jeho svědky. Těmi novými lazary, novými spouštěči víry, odkazujícími k velikonočnímu kříži a prázdnému hrobu svého Pána. A právě k takové víře tě zve i dnešní evangelium. Tato bohoslužba a i ty, které budeme chtít o těchto velikonocích spolu prožít. Takovému nepovrchnímu rozhodnutí pro Krista. K čestnému setkání s ukřižovaným Pánem. K prožití Boží moci, slávy, ale také k čestnému setkání s jeho křížem, se slabostí Boží, se všemi nevýhodami a břemeny, kterým se jako křesťan budeš vystavovat. Ježíš je vzkříšen, ale ty rány mu Pán Bůh nevygumoval. Ony nás budou doprovázet po celý život. A to je skutečná víra. Prožívá Boží slávu a moc, ale nestydí se ani za rány, potupu a kříž. Amen. Modleme se. Páně, ty šed do Velikonoc jako król, siedzący na oślicy, wydając się v naše ręce. Do dziśnia jesteś swom evangelium wydany na łaskę czy nie łaskę człowieka. Prosimy, byśmy nie gardzili Twoją ofiarą, byśmy mieli tę odwagę się do niej przyznawać w cichości codziennego życia oraz publicznie na głos, kiedy tego będzie trzeba. Niechaj i nasze domy są wciąż dla Ciebie otwarte, jak ten dom Marii, Marty, u Łazarza w Betanii. Niechaj nasze serca są przed Tobą złamane, jako ten słoik Marii, która namaściła Twoje nogi. Niechaj i my, co możemy, uczynimy dla Twojej chwały i Twojego Królestwa. I chcemy jako Twoje dzieci jeszcze razem do Ciebie zawołać. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź Królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego, albowiem Twoje jest królestwo, moc i chwała na wieki. Amen. A pokój Boży, który przewyższa wszelki rozum, niechaj strzeże i chroni serc i myśli waszych w Chrystusie Jezusie, Panu naszym. Amen.